snad máme opakovat. Neprost, se nikdy nedá. Ukecali jste mě. My vám přidám ještě jednou tu samou, ale jo. Protože Helena se za tuhle písničku zaznamenili si 50 000. 50 000 vrací na nohy svého manžela. A 200 000 do světu. Hlavně, že mě to máš právě. Já to mám právě, to by to sílo dolů, ty krávo. Já nevím, jestli jste teď nedávno, počkej, jestli jste nedávno četli v Blesku, že Helena Vondráčková místo uší už má takové natahovací kolíky. Že prý ten obličej s tím krkem tak natahuje, že jste zbytkové kůže ze šiu rifle. Já mám štěstí v lásce. No, tak já za to nemůžu vás frakně s Mojkem jsem byla dlouho. No, ten tvůj Martin Michal, to je terno, to je terno, no, ty potřebuješ spravit. Kose, já bych potřeba oči zamáčknout, no. Víš co, prosím tě, vy se přichystat, vy si upravte držku. A teď si přiznám, že s tou krávou pracuju denně. Praže. Takže pane Zvukař, připrav si ještě jedno, to si můj pán. Já vám to teda dám. Počkej, já si vypnu mikrofon a já ti řeknu, ať hraje, že ti tam znamení. Počkej, moment, to je takové vehikle to. Thank you.
Dobrá, na rebatu.